Moment. Který z nich je, co zůstal v Rakousku? Žádnej. Jak to žádnej? Jste říkala, že ten tam zůstal a šla jste do Německa, tam jste si na. Ten taky se vrátil do Německa. Ten z toho Rakouska? Mhm. Čili Slovák, Rakušan i Němec, všichni byli v Německu. Ne, Slovák ne. Slovák se vrátil na Slovensko? Slovák zůstal, on nikdy nebyl, zůstal na Slovensku, bohužel už nežije, ale on zůstal jediný na Slovensku. Počkejte, jak zůstali jste si ho vzala v Německu? Jan, já jsem si ho vzala na Slovensku. A s ním jste šla do Německa? Trdlajs, já jsem s ním žila na Slovensku. S tím prvním? No s tím prvním, no jasnačka. Vy jste s prvním manželem žila se Slovákem na Slovensku? No a kde? V Rakousku? No já se ptám. No ne, tak já se... Já se si říkal, na to se jí zeptám, mám v tom nejasno a vy jste mě v tom udělala super bordel. Úplný bordel. No takže to... první byl normální slovenský manželství. Ano, druhý byl normální Němec a třetí je těž normální. No nebyl normální Němec, protože skončil v Rakousku ten druhý. Ale pak se vrátil do Německa. Tak. Ale vy jste s ním žila. V Česku? Taky. S tím druhým? Ano. To byl Němec, s kterým jste žila v Česku, pak jste byli v Rakousku, pak jste se rozešli, a pak vy jste šla do Německa a on taky. Taky. No jistě. Jo. No, protože jsem mu chýbala. A on šel jako za váma, myslíte? No, to tak říkáte, ne? Za dětmi. Za dětmi. Mm-hmm. No, takže jste se šli v Německu, ale už jako jste se rozešli a tam vy jste poznala třetího Němce. Jo, toho jsem poznala v Rakousku. Kolko jste ženatý vy? Asi 50 let. Ale... Ale nie s jednou ženou. No s dvěma, no tak... No tak, no vidíte. No a co? No, no a co? Tak to, to no, sedí. Tak... Keď to všechno by som spočítala, tak už mám taky 30 let. Přes. Ale furt do mě nevandrujte, hele. A vy budete do mě vandrovat? A já do vás nevandruji, no, já se tak. Ptám, jak to vůbec bylo. No. Jsem rád, že tak zhruba to v obrysech máme. Máme. No. Už, už nemusíme jít dělej do detailů. Ne? Ne. Dobře. Ale já mám něco na vás. Vy máte něco, jo? No jistě. Aha, tak dobře. Jan. No ale teď jste hrála nedávno tady, že jo? Ano. Pohádce. Ano, Princ Mamánek. Princ Mamánek, no. Mm-hmm. A to je hezký, tak je vlastně hezký, že zase v pohádce svým způsobem, když para byla trošku jiná. No, tak, A už nie princeznu, ale královnu. A měla jste z toho radost, ne? Velkou. A jak to šlo, tak... No, Jan tu seděl před pár měsíců. Ano, ano. Takže víte no, historii. Jan Budař, no. Jan Budař. Byl na vás hodný. Moc. Jo. Moc. A musím povedať, že byl velmi dobře připravený a vlastně to byl jeho první film. No. A tady to je. První to je. Film. Vy jste tady, kdybyste to nevěděla. No určitě ne tam vzadu teda. No. Ne, hrála jsem jeho maminku, královnu Ludmilu, bylo to krásné setkání, bylo to, nakonec mnoho lidí to už poznalo z CDčka, ono to bylo nahraté a robila to těž Libuška Šafránková, to namluvila a s Pepikom Abrahamom. Čiže my máme takovou nějakou asociáciu, my jsme nějak spojené v nebi s tou Libuškou. No to je pravda, ona vás dabovala kdysi, že? Ona ma dabovala v Arabele, potom já jsem ji dabovala, keď robila Sol nad zlato na Slovensku, tak jsem mu dabovala do slovenštiny. A tentokrát zase ona nahovorila královnu Ludmilu na CDčka a CDčka. Vlastně já jsem ju zase mohla hrát. Lebo to byla už tragédia, protože mezi tím paní Šafránková zomrela a jo. No ale takže s hraním konec není občas... Když je nějaká dobrá nabídka, tak si ráda zahrajete. Určitě. Hrála jsem aj vo filme Dana Svátka, Dvě slova jako klíč. A tento film přijde v letě do kin, takže bude premiéra od července. Takže a vy si sem odskočíte vždycky z Německa jenom? Mm-hmm. Ale jsem tu někdy aj dlhšie, protože já mám rada Prahu, mám rada okolí, hrám golf, jsou tu krásné golfové hřiště, mám tu veľa kamarátov, takže já se nenudím. Keď mám aj volno, aby som nelietala hore dole, tak jako jsem to robila kedysi, keď jsem točila Arabelu, takže radši si zoberem viacej času, aby som tu mohla aj ten čas. No a podívadle se vám nestejská? Podívadle už ani nie, protože ani ne. To by ma strašně zavezovalo. Hmm. A já mám rada svoju slobodu, tak jako vy, myslím, že těž... No, vy furt mě taháte do toho, jako...
buď mě zkoušíte tak, anebo jako... Ale ja som sa aj tak vás chcela opýtať, pretože ja som sa dočítala, dočítam, ja sa všetko dočítam. Áno, áno. Na to sú tie médiá, hej. Áno, áno, uvidíme, že čo chcete. Že vy sa tak súdite aj s bulvárom, aj... No, že, tak samozrejme. No, ale nielen vy, aj iní herci, tak som sa vás chcela opýtať, že keď budem mať náhodou nejaké problémy ja, keď budú o mne písať nejaké hlúposti... No, ja vám dohodím advokáty, ale no. Doporučujú vám byť u toho ešte pak. No, nie, že či mi dohodíte tipy, ako aby som vyhrala, viete, že tam. No tak záleží, co to je, tak kdyby měli pravdu, tak to je bude těžký, protože na to mají právo, ale u mě si to celý vymysleli a ještě jsou drzí a je to ohromná námaha, stojí to čas, peníze a pak stejně polovina lidí nikdy se nedozví, že to byla lež, takže se připravte na to, že to je jako... To je to hezký, že žijeme v době politické korektnosti, všelijaké korektnosti. A co bulvár, zejména český, on jako britský bulvár si tohle jen tak nedovolí, protože se platí hodně. Tady už se taky platí víc, ale... Platí, já jsem čítala, to jsou krásné sumy, to je na privyrobeně, když si někdo od bulváru dostane 500 000 nebo 400 000 korun, já si myslím, že to je, to nezarobí, jo, no hoci to jen tak, že, na ulici. Jo, tak jde o to, za co to dostanete. Jo. Jo, tak já tady nechci si dovolit nabízet, co jsou schopní o vás napsat. Už napsali toho hodně. Jo, ne, no. Tak pak vám to přijde, že to nic není za to, co si dovolili a pokud si člověk váží, jak si nějak sám sebe, aspoň trochu, tak mu to přijde stejně nezaplatitelný. Lenže víte, problém je v tom, že já se nerada soudím. Já jsem člověk, který... A vám mě ještě nic takového neprovedli. Ne, já jsem prostě člověk, který, když se o mě hovorí, či v dobrom alebo v zlom, tak som, mám pocit, že stále žijem. Jo. Keď sa o mne nebude hovoriť, no tak už to nemá nikto o mňa záujem. Ja nemám pocit, že žiju, když sa o mne mluví. Ja ho mám, když sa o mne nemluví. Jo? No ja som... jako, že bych sa o mne muselo mluviť, abych si řekl, jo, ja som vlastne živý. No nemám. No, ja sa ráno probudím a říkám si zase. A zase. Zase vzhůru. A další týždeň a zase som tu. Ne, to je jako nepotřebuji, aby se o mě někdo bavil, psal, nic. No. Ještě mi podezraďte, Jan. Vy budete mať o pár měsíců okrúhle narodení. 70, ano. No já jsem to nechcela prezradit. A proč? Jako si každý dostej, to píšou hned u jména vždycky. Tak. Ano. Já jsem rád, že to píšou, protože mě to vždycky připomenou, kolik mi je. Ale vy si začínal v České televizi a ta slaví těž 70 rokov. Tam mě je úplně jedno. No vy jste tak starý, jak Česká televize. Já vím, ale tam nebych, no to vypadám daleko líp, než ta televize. No tak by mě zaujímalo, že teda, když jste mal 50 rokov, tak jste si věnoval takovou show, uklidněte se, nebo usedněte, nebo nějak takovej... Tak máte v tom bordel, nenastudovala jste si to, usedněte na to, ne. Usedněte, ale... uklidněte se. Je telegranda, no, telegranda. Víte Lobogo, ale je telegranda, no. Ale uvolněte se. Uvolněte se, no tak to je uklidněte. Ale kdybych dělal pořád uvolně, tak už jsem mu nedělal jo. Asi 20 ale let. Ale tam jste byli 6 rokov v té. Ano. Potom jste přišli do Primy. Jo. OK, teraz budete mít 70, já se chcem zpýtat. Či náhodou nechystáte něco nové? Novou show, nová televize? A proč bych jako chystal novou show? Alebo půjdete do penzie? To spíš. Jo, konečně. Tak já v penzi jsem vlastně. Já tohle mám jako zábavu v penzi v podstatě. Ano? Jo. To už jste v penzi, jo? Okay, takže... To se u mě nepozná, ale je to tak. Super. Takže ne, žádná nová show, nová televize. A jako proč bych dělal novou v 70? Ahoj, jsem tady. Změna je život, Jan. No není to pravda, někdy je odpočinek život, jako. Budete odpočívat, až tu nebudete, na druhém světě. Jsem rád, že jsme se sešli takhle. Jak dlouho jste s tím posledním manželem? 23. To obdivuju. Že tak dlouho vydržel, jo? Jo, to... jo okay. A to on je velkorysej, ne? Jo, moc. Jo, to věřím, to teď vám věřím, no. No. A co on dělá, co on dělá? No na penzi. A tak na penzi no, je, no jistě. Jo. No nemůžete být len a co on má za show pro vás? Show? No. On mi robí každý týden show. Jo? Mhm. Keď, keď prídem domov, tak se ma pýta, kde si bola tak dlouho? Keď som nenavarila, proč si nenavarila, zase je šo. No vy žijete takhle postaru, jo? No. To mi ne. Ale ne,
Robím si srandu. Fakt, já mám super manžela, nemůžem se stěžovat. Ne, to už je kdyby super, o tom nepochybuji. No veď právě, jinak by som tu neseděla. No, tak ne, by mě neseděl. Nepustil. No ne, no to je pravda, ne. No, myslím, že jste hledala dobře, až jste našla. Až zajímavý, našla. Že jste našla v Německu. No ne, Německo velký, tam je velký výběr, že jo. Mm. A on je odkud z Německa, z tedy části? Z Kolína. Z Kolína. Mm, Köln. Köln, jo. Köln. BDR. Jo, ale tam jsou dobrý chlapi, Köln. Tam je karneval. Otěl. Poznáte karneval? Kolínský karneval? Kolínský karneval? Mm. Já znám Kmochův v Kolín. To je něco jiného. No to je náš Kolín, no, že jo? To je váš Kolín, jo. No. Ne, je tam každý rok sa slávia a velké sviatky. Cez, já vím, že tam, hej, jsou. No, tam. S tými velkými kočmi. Prostě něco malé, malé Rio. A pak je všude ten Beerfest taky. To je Bavorsku. To je Bavorsku. To je Bavorsku. Ale nie, Kolín je v tom zaujímavý, že je tam katedrála, kolínská katedrála. To je slavná, no. VDR, náš partner, který si vlastně objednal Arabelu, alebo dívku na koštěti, alebo nájemníci, Fanta. Televizní stanice. Mhm. Televizní stanice, která v podstatě spolupracovala vlastně s českou televizí alebo s Barandovou, který robili filmy pre Němcov. No a teď ještě další věc je, že jste tam taky vy. Mhm. A vy jste tam šťastná. Mhm. No tak a mimo jiné víte, jak se jmenoval dědeček Marka? Karel Kraus. No. Já vím, je to skvělá rodina. A to byl velký teatrolog, jo, a tlumočník, jo, a dramaturg, velký. No. Tady Kraus je jméno. A tak to je jiná, to je ale úplně jiná rodina, vy nejste příbuzný, ne? Kraus? Nevím, já se podívám. Já když je to dobrá rodina, tak se rád jako... No, znám, to byl Otamara Krejčí, dramaturg, že jo? A vůbec jako ohromný člověk a chartista. No, má to Marek v sobě prostě. Osobnost. No, ne, já jsem chtěl říct, že to je jako velmi dobrá rodina. Jo, jo, jo. No já zase, nevím, jestli teda můžu říct tady takovou příhodu, ale já, mě Marek říkal, že když, že jeho maminka si vždycky přála, že její syn by se jmenoval Adam. A byla za mlada Krausova, tak mně přišlo vtipný. Byla za, no jo, vlastně. No, tak když to děda Kraus. Jo, jsem na to zapomněl na chvíli. A že by jste chytla od tý Naďový tady. Tak. Tak. Takže by se jmenoval Adam Kraus. No. A Marek, že jo, je s vaším synem Adamem Krausem, jsou dobrý kamarádi. Já vím, já tak vím. By to bylo vtipný, že by byli dobrý kamarádi a ještě oba dva se jmenovali já vím, ale... Adamové Krausové. Ne? Mě to teďko... fascinuje. No, já vás to fascinuje. Teď... Není to super. Ale vy moc nepotřebujete, jako... Ale ono teď Krausů hrozně přibývá. Jo, a jak to? No, tady, nedávno tady byla taky Krausová. Všichni vidí to jméno jako prase, že jo? Jo, tak se snaží. Co to derou všichni. A no? co dělá ta Krausová? Byla tady minule, jak se podívejte na minulý díl. Ale, no ne, ale a oni vás oslovili oba, nebo vy jste o tom diskutovali doma, že budete tančit proti sobě, je to taková? Jo, já myslela, že mě oslovili oba jako s tím Adamem Krausem. Jestli mě oba oslovili. Ne, prostě, jestli vás oslovili Marka i vás, jako z té televize český. No, já už přesně nevím, jak to bylo. Protože já jsem si přála jít do Stardance, nebo mě oslovili už 2015 po Soči hnedka, což nebylo reálný v tu dobu. A tak jsem musela chvíli počkat, než jsem se rozhodla, že, nebo že jsem měla pocit, že už můžu. Teda i když můj trenér si furt stojí za tím, že to je pro sportovce po kariéře už a já furt samozřejmě pokračuju. No to je pravda, no, to je pravda. Takže... Ale zase teď jste v tomhle stavu, kdy máte ty kotníky, tam můžete dělat zajímavé variace. Teď jsou právě tvrdší, ono je to dobrý, že jsou jako normálně. Třeba na čaču to bude výborný. To jo, tam budu. No, tak... A ještě mě řekněte, jaký je vývoj s těma prknama? Odehrává se tam něco technologického? Už asi moc ne. Dřív to hodně. Jako tam vždycky promluví hodně do toho ta olympiáda. Když se ten sport stane olympijským, tak na to skočí zájem. Peněz, přesně tak. A vývoj. Takže... Ale já tohle prkno, nebo ten typ, mě ho vyrábí přímo, tak už mám podobný asi 8 let, jako tu stavbu. Jo. To jádro je furt dřevěný, to se moc nezměnilo, jenom tam mám třeba nějaký titanelový a karbonový pláty, ale já se v tom moc nevyznám, mě to... No a taky jste na to zvykla, jak by bylo nežádoucí vám dávat něco, co by bylo jiný, ne? No to určitě, já i to v tom tréninku tak beru, že jsem zvykla už jako 8 let, dělám nějakou atletickou přípravu, takže to neměním, mám trenéra pana Krále do posilovny, který mi dělá posilovnu od 19 let mých. Jo. No, takový týpek, hustý, takže takový old schooler. Posilovnový. To je krásný. Takže to, když to funguje, tak to nemá cenu měnit, podle mě, no.
No to určitě ne, jako když tím vyhráváte mistrovství světa a závody. A tak to ne, že by to byla úplně náhoda, ale... Zempek, ale ono se neví, jestli třeba nějak něco nedělá ještě. Taky měřit. Něco mi upadlo při tom lékařském zákroku, až když jsem nedělal tu kolonoskopii, to by mi spadlo všechno asi. Jakmile jdu na kolonoskopii, tak vždycky bez mikrofonu. Ale oni říkají, že to jedí všichni, že? Nebo hvězdy to jedí. No, to se dává v injekcích jednou týdně. A hubnou teda opravdu. Ale možná jim to někde škodí, to se zjistí až po letech, ne? Ono to vypadá, že to pomáhá naopak na cukrovku, na další věci. Zatím se nezdá, že by to škodilo, no. Ale tak jako ne všem to vyhovuje, ne všichni chtějí hubnout. To je pravda, ale u nás teda se to taky může používat? U nás se to zatím dává v nižší dávce na cukrovku, ale ne na hubnutí u těch, co nemají cukrovku. Takže... No, ale může si to koupit někdo, když se venku, ne? No, může. A ono to sem přijde časem. No, No a prosím vás... Bez receptu? Hele, štíhlým krásným dámám se to nepředepisuje. A je to na recept. Keby jsem to náhodou někdy... Takhle, v Německu je to zakázaný, jo. Z ekologických důvodů. V Čechách, ne v Německu. Z ekologických důvodů je to v Německu zakázaný. No. Ale, dobře, ale tak vy, když řešíte ty obézní, tak to jsou lidi, kteří jsou jako nemocní tím, že jsou obézní hodně, ne? Je jí hodně v České republice, v podstatě... My jsme nějak dobrý v tabulce? No, jako záleží na tom, ano, my jsme v popředí, by se dalo říct, teda negativně, to znamená, že máme spíš vyšší počet těch obézních, no. No, ale že oni jsou hodně obézní už dneska, některý lidi, ale mně přijde, že nejvíce jich v Americe. Amerika, Blízký východ. Je pravda, že v Americe je to úplně zase jiný typ a jiná velikost těch lidí, takže tam jsme se naštěstí ještě zatím nedostali. No to jsem si všiml, oni jsou daleko větší, že? No větší, prostorově výraznější bych to nazval možná. Výraznější? Velmi, někteří až. No ne, ale oni mají pak, vidíte, že ohromný boty, ruce, všechno. V letadle, když si vedle nich se... No v letadle, když přijde, jak se modlím, aby neseděl vedle. Protože je jasný, že na vás nateče, jako. Je to složitý, ano. Tam se diskutovalo, jestli nemají mít dvě letenky. No to myslím, že má. No, to já nevím, jak to nakonec uzavřeli. No neseděl jste někdy vedle takovýho? Já to jedno, no to je něco strašný. Asi ne zatím. No a když usne, tak teď on zlomí tím... to, tu předělku, to on to zlomí. A je váš? Hele. A chováte ho až dopředu. A oni výborně spějí tyhle. Já bych mu změřil bykem, aspoň přitom si vzal tady ten glukometr. Ne, ale tak dobře, tak tohle se léčí jako ta obezita. Protože někdo chce jenom, aby mu to odebrali, to taky jde, ne? Že mu? Tak ono se dělá ta liposukce, ale to není léčba obezity. To je není vlastně, léčba. To je nesmysl, ale ono se to vždycky musí léčit taky nějakou dietou. Ano. Ne, žádné koblížky nebo málo jenom. Ano. Fyzickou aktivitou. To je taky krásná věc. Dneska máte ty zařízení, co vám měří ty kroky a všechno. Já vím, to všechno je v tom, já nejedu, ale vy v tom jedete, to vy. Já v tom docela jedu, no. Já to... A vy jste dokonce byl v Americe asi 3 roky, nebo? 3 roky, ano. Na vědecký práci, ano. A kde jste tam byl? V Bethesdě, to je vlastně kousíček od Washingtonu, DC, Marylandu. Tam jsou vlastně ty Národní zdravotní instituty. A bylo to strašně fajn, byli jsme tam s manželkou, s dcerou. No, a to je krásný. No. To máte ohromnou praxi taky, že jo? Nebo zkušenost? Určitě, to byla jedna z největších zkušeností a bohužel teda, myslím, v některých věcech jsme se jako hodně posunuli směrem do té Ameriky, co se týče životního stylu a takových věcí, no to, co tam bylo tehdy. Ale jinak... Konzumace jako... Ten výzkum tam byl skvělý, to je, opravdu jsem nikdy nezažil, nikde jinde. No a vy jste v IKEMu a tam máte oddělení obezitologie? My máme vlastně centrum diabetologie a v rámci diabetologie. Se věnujeme. Já jsem to právě napsal tam na tu krabici, už si zase klidně můžete přitáhnout. Tamhle myslím s těma koblihama, tam je to na tom. No tohle je hezký, to má černý rámeček, jinak je to dobrý. Centrum diabetologie, jo, diabeto. Čili vy děláte i cukrovku a tohle? Já hlavně cukrovku a k tomu tu obezitu. No a co teda... Je takový hlavní léčebný proces, když ten člověk ještě nepotřebuje nějaký zásadní léky? No, ve chvíli, kdy řekneme, že má cukrovku, tak už nějaké léky vždycky dáváme, ale jinak se snažíme ovlivnit ten životní styl, to je vlastně většinou jedna z těch hlavních příčin, proč ty lidi mají nadváhu a cukrovku. Teda, když mluvíme o cukrovce druhého typu, to je taková ta u těch obézních středního věku. Ta cukrovka prvního typu, to je zase něco úplně jiného, to jsou ty senzory, jako jsem si dneska tady... A vy máte na sobě nějaký senzor? Mám na sobě. Kde ho máte? Mám ho tady, já ten rukám nevyhrnu takhle hodně, ale já jsem si ještě tady, jako mám tady připravený, jak to vypadá, abyste trošku věděl. Takže to je tenhle ten. Tohle to se takhle jako zavede.
na ruku. A tady na té druhé straně, no to moc asi není vidět, ale tady to má takový jako tenonký. To si můžu koupit jako tohleto někdo. Dá se to i koupit, no. Jo. Kolik to stojí? No, tenhle ten vychází asi na nějakých 1500. Jo. Ono vydrží to 10 dní. Jestli ale na to většinou je stačí. Když byste potřeboval, tak já se s vámi někdy zastavím a píchnu vás do prstu zase. To nemusíte za to trácet. Jo, tohle to měří jenom, kolik je ten cukr. Jo? Ne, to měří tak, to měří stejně, ale tak. A co to měří ještě? No tak dneska mobil vám změří skoro všechno. No ta výhoda je, že to měří vlastně 10 dní v kuse. Takže jo, tak, vám to po 5 minutách posílá do toho mobilu ten výsledek. Jo, a jo, jo. Takže já kdybych si vzal ten koblížek, tak mi to taky stoupne postupně asi nakonec, no. No tak já jsem si dal 3 koblížky. Ne, vy jste si dal 3, no. No tak vy jste přišel, oddělal jste mě tady a tady na mě makrujete tady s čidlama, hele. No, to je moc hezký přístup takový lékařský. Já to vás naučili v Americe, nebo kde vás to dělal? Já bych řekl, že tam jsem se něco přiučil, ne, tak já jsem si myslel, že budete rád. Ne, já jsem za koblížky rád a to měření mě leze na nervy, no. Hledě k tomu, že jsem ještě ztratil plno krve. Je potřeba se ještě napít víc asi. No. No. A to jde takhle hrozně rychle. Hnedka, to je za 5 vteřin, no. Hustý. Chcete si změřit taky cukr? Ne, ne. Prosím vás, víte, co já mám, to vás bude zajímat jako to, diabetologa. Ano, to mě určitě. Já mám takovej ten, jak se to jmenuje, ten glykemický výpadek, nebo. Jo, hypoglykemii, jako nízkou hladinu. No najednou, a musím okamžitě něco jíst, nebo se z toho můžu zbláznit. A máte takovou jako vzteklou náladu, když to máte? Ne, já nemám vzteklou náladu, nikdy. Já nemám sílu na náladu. Sílu. Já musím rychle, úplně se začnu třást a jako bych to tušil. A někdy se vám to stává i při show třeba? Ne, to ne. To ne, to nikdy. No já jsem tak nažraný na show, že to ne. Já to mám jako stejný, jako když vystupuje šelma. Já sem přijdu v 5 a oni mě krmějí až do půl 8. Aby byl klidňoučkej. No, ne, to ne. Já to mám úplně nevyspytatelně. Ale je to právě, když zapomenu jíst, to se mi stane. Jo. Stane? To mně se nestává. No ne, ne, tak jako úplně, ne, ale musím říct, že to nečekaně, nejenom to přijde a úplně je rychle jídlo něco. No, ale jako jsem úplně zeslabený a takovej roztřesený. Řekná, přijďte na kontrolu té kontroly a tam to, a ono hla, tam nám nehraje jeden tenhle. A jak to máte s vlasama a takovýhle? Zrovna vlasy, ty bych nechal já na pokoji. No. Ne, ale tohle ten výpadek, no. A jako půdově mám hlad, že si musím něco dát. Ale hned, jak si trošku něčeho dám, tak je to dobrý. Co to je? To je normální, to jsou nervy. Jsou nervy, jo? To jsou nervy? Je to tak? Jo, já myslím, že ten cukr. No pak ještě existuje jeden takový vzácný nádor, jmenuje se inzulinom. No takhle to nebudeme. A ten je tak vzácný, že si myslím, že ho nemáte. No. Býváte to nalačno ráno, nebo spíš ne, spíš jako přes den. Teď na všechno, co se zeptáte, co souvisí s tím nádorem, budu říkat, že nemá. Můj jsem blbej, jako. Ale je vidět, že vy už jste někdy u nějakého lékaře byl. Byl, jo. Ale já se doktoru bojím, víte? Proč? No, protože to tam je hrozný. Je to tam hrozný a je to, jako psi se taky bojí, to jste viděl, ne, na veterině. No, to jo, ale. No já jsem tenhle druh psa. A vlečou mě na vodítku. Já nevím, jestli jsem to dneska vylepšil. Ne, tak ty koblížky byly dobrý, pak jste to trošku zmrzkal všechno. Ne, ale počkejte, tak mě řekněte, tak vy děláte tu cukrovku a tam teda dáte léky nějaký a takový a životní styl, aby cvičil, to známe, a žral zeleninu. Je furt to samý, všichni všude říkají pohyb a zeleninu, ale život není jenom pohyb a zelenina. No, celer v hubě. No a my se většinou snažíme, aby to byl jen ten žaludek v tomhle případě. Já vím, ale to jsou dvě nejlepší funkce pro chlapa, obě podvázaný, no tak co to je za život? No ní, jsem zdravý. A teď ještě ten celer, že jo? No celer do huby, sluchátka.
kde mu říkají nějaký tyhle ty terapeuti a koučové. Bez ní zhubne, tak je vyléčený z té cukrovky, nebo může si, dá se ta cukrovka vyléčit? Může si vyléčit, ono se zhubne hodně po těch operacích, takových klidně 20-30 kilo, a když se zhubne, tak opravdu ta cukrovka, se tomu říká remise, prostě, že úplně zmizí, že má úplně normální. Není to u všech, ale je to dost často. A víte, no? Co se říká? Tlustej zhubne, hubenej zhebne. To znáte? No, no. Já se to v trošku jiném provedení, až budou tlustý hubený, tak hubený budou studený. No, no, tolik pořekadel, který uklidněj. To jsou taková ta moudra, které naši pacienti chtějí slyšet. Já na hubený rovnou koukám, jako, že jsou na tom blbě, no. No, prostě nebudeme probírat moji achilovku, když tady máme pana diabetologa z IKEMu. Zaobíráme se tady těma koláčky. Kde jsou ty koláčky? Selek. No. Ale někdy jaký takovej pobuda říká, že to zná, že to je glika. Brácha můj to má taky jeden. Taky. No. No, to víte, tak já mám nápad. To se vám bude líbit. Já vám tohle to půjčím domů. Tohle? No. A když to dostanete, tak se změřte z toho prstu, abychom viděli, jestli máte opravdu nízký ten cukr. No, to já se netrefím vůbec. Jako. Tak manželka, že by? No, manželka dostane záchvat smíchu. Já jakmile umírám, tak ona se řeže. Tak snad jedině já, že bych přijel. No a tak tohle si taky můžu koupit, ne? Taky. A nebo ten senzor vám zavedem. Jak často to míváte, ty záchvaty? Jak řeknete slovo zavedem, tak je mi zle. Podvážem, zavedem, hele. To vám zavedem, pak vám to podvážem, hele. Ne, počkejte, tak tohle si můžu koupit, no, a když to na mě přijde, tak já v posledním tažení si to ještě jako změřím. Tak. Stačí, když ze sebe dostanu trochu krve. Kapku, jo? Jste takovou malou. A tohle je součást tohle strojku? To je k tomu, no. Já bych vám to všechno ještě vysvětlil. Jak se to jmenuje tohle? Glukometr. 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 Gluko, jako glykemie, glukóza, tak glukometr. No, no, no. A čím vy si vysvětlujete to, že dostanu ten třas? No, já si to vysvětluju tím, že... A ještě bych musel udělat podrobnější anamnézu. Kdy to jako nastává? Je něco, co to vyvolá? Ne, to je úplně jako nevyspytatelný. Úplně z ničeho nic nevyspytatelný. A dostanete hlad a podle jedení se to zlepší. No, hned jak něco trošku snad to přestane. Tak to přestane. No tak, jak už jsem říkal, nejčastěji se tomu říká, že to je funkční, že máte tu slinivku takovou, že prostě najednou toho inzulinu vypudí víc, než by měla, a to trošku dolů. No, prostě ho pustí do krve ten inzulin, ta slinivka. To je svině. Někteří moji pacienti to říkají taky, no. No. Jako. Tohle ona udělá, jo. Jim ta svině nefunguje právě spíš, no. Ona tam pošle inzulin a on mě takhle schvátí. Zdá se, že jo, no. A to, já myslím, že to je proto, že došel cukr. No, to může být samozřejmě taky, ale zase nestává se vám to, když byste nějak dlouho hladověl, ne? Vy říkáte, že ne, to přijde to... z ničeho nic, no, ne, no, tak to je spíš tohle, no. Ne, nějaká je taková... hladovím, tak ztrácím vědomí, jako, ale... No, to kde kdo, když dlouho hladoví. Ale přitom se dá hladovit asi 40 dní, ne? No, když máte trochu zásoby tuku, tak se dá vydržet dlouho. Já jsem koukal, že taky nejste jako úplně. Já vám to vysvětlím. Když měříte a kroko a zdravá výživa. Jako... Já mám takovou volnou košili, to se vám zdá. Já vím, volnou košili a rezervička, kdyby bylo zlé, ne, no tak je to. A já vám to ale vysvětlím, ono totiž, když léčíte ty pacienty s tou nadváhou a s obezitou, tak když tam přijde prostě hubeňouvr a teď jim začne vysvětlovat, jako, co mají s tou obezitou dělat, tak oni prostě nevěří, ať co ty mu budeš povídat, no, prosím tě, ty vůbec jako nevíš. Jak žije, a zatímco, když se podívají na mě, jak se řeknou, no jo, chlapec taky trochu už má zaděláno, že jo. Je to tak kolega ten, částečně. Ten jako... Ne, ale ono se říká, že člověk, když stárne, tak získává tuk, protože pak, když je nemocný, že ho spotřebovává. Tak taky by se to tak dalo zjednodušeně říct. No, takže mě děláte takovýho debila, jako trošku. No ne, tak to vůbec. Ne, tak že hubnete, protože... Spíš mizí ty svaly a místo nich se objevuje ten tuk, no. No, aspoň něco, než když nemáte nic, že? Když máte jenom kosti, no tak co s tím? No, říkali jsme to s těma hubenýma, to taky není ideální. No. Ono totiž, ta obezita nejvíc vadí ve středním věku, a jsou studie, které ukazují, že po 70 je naopak lepší být trochu obézní. A přesně z toho důvodu, co jste říkal. Takže jste měl pravdu. To otáhnu domů. Ale
No, další věc je, že ta diabetologie, to je i žaludek a takové věci? Taky se to může týkat žaludku, ale spíš to je gastroenterologie, to, co se týká žaludku. To mi moc jako ten žaludek... Ne. A vy jste specialisti teda na cukrovku? Na cukrovku všech typů. Všech typů. A na transplantace slinivky, když Ježiš. Už jako nefunguje vůbec. Jo. No. A to bychom vám nedělali zatím. To je jediný, o co bych stál? To bychom vám nedělali. Tomu ne. No, tam se čeká na dárce a tak. Čili čeká. Mě byste rovnou vyřadili, jo? To ne, my bychom vás vyšetřili pořádně nejdřív. Jo, zavedli něco, podvázali a takový. No a co je tohle, prosím? To je taky senzor, to je nejpopulárnější senzor, to se takhle... Takhle se to přicvakne, tady to má zase takovou jako malinkou jehličku a takhle se to nosí tady třeba. No. A pak se k tomu přikládá buď mobil, to je taková jako čtečka, a ukáže vám to taky tu glykemii. Něco podobné jako tenhle ten senzor, akorát, že to ukazuje pořád. Tenhle. A tenhle se takhle jako připíchne na tělo. A pak se to něčím, no. Ten se taky připíchne na tělo, stejně. Ono musíte mít něco, co se zavede do toho podkožního tuku, aby to měřilo. A kde na těle to má mít? Nejčastěji na ruce, tady takhle se to dává na levou, protože tam to nejlíp měří. A když bych chtěl mít krátký rukávy, tak kam si to mám dát? To vůbec nevadí, to dneska už podle toho ty diabetici se poznávají. Ono teda... No ne, já nepůjdu s tímhle přece po ulici. Jako... Ale mimochodem... Přijdu teda... na plovárnu a oni, hele, diabo už tady. Mimochodem, oni ty senzory čím dál víc si dávají takový ti sportovci, hlavně vytrvalostní. A dokonce existuje taková webovská stránka, která se jmenuje Superhuman. Aha. A to je takový systém, že už k tomu máte ten senzor, ten máte připojený na mobil, když běháte jako dlouhé běhy, tak se to jako už hodně i u zdravých lidí sleduje. Ale na noze to nemůžu mít? To je certifikované na to, aby to bylo hlavně na té ruce. Na noze by to mohlo být taky. Ale na té ruce je to nejpohodlnější, když to tak možná jako nezní úplně logicky. No. A ono hlavně potom, pokud máte ten přikládací, tak abyste to měl po ruce, když přikládáte tu čtečku nebo ten mobil. Jo, ten mobil, no tak abych si přiložil takhle. To možná je lepší to přikládat na tu ruku, takhle na tom koupališti, nebo ale... Asi ne, že bych tam dal pod plavkama na koupališti. Aby holky neviděli, že jsem glykemik nebo co. Řekl, jo, já se ještě hodinu budu koupat asi. Pak pro mě přijede pan profesor. Než to klesne, že jo? No, pak pro mě přijedou kuci si kemu, ale teď si dám ještě jeden bazén. Ne, ale, no tak dobře, tak on je to taky výdobytek všech těch elektronických těch. Já jsem koukal, vy máte i hodinky, takže kroky, no, EKG, já, všechno. Já, ano. A ráno se podíváte, jak jste na tom, ne? No, jo. Já teda jak se podívám, vyspal? Kolik mám puls teda schválně. Vy jste si dal půst? No ne, to se tady puls. Jo, jako puls, tepů, já myslel půst, aha. To jsem si teda opravdu nedal dneska, půst, ne. Puls, no. 75, to je docela dobrý. Kolik máte? 75. To jde, no. To bych čekal, že budu mít víc. Teda. Já čekal taky, no, že budete mít. Máte asi víc, ne? Co máme do toho, kolik já mám puls? Jako váš lékař to potřebuji vědět. Ne, moje pulzy nejsou pro každýho. Jako. No, ale tam máte, jak jste se vyspal? Ono to taky, ale já to teda musím sundávat na noc, jo, protože ono to pak jako různě bliká, někdy to dokonce i píská manželka. To píská na manželku, ne? No, že já, končí. Ne. Končí ti manžel, píp, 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 píp. Hlavně ty senzory pískají dost často, když si to přilehnete, jakože ležíte na té ruce, jo. Tak to měří tu nízkou glykemii a začne to opravdu pískat. Aha. A teď právě chudák, Denisa, manželka, má lehčí spaní než já, takže já si spím, klidně ono to píská a pak... Jo, takže ona... Vy to budete, že vám tak pobroukávají přístroje, ale jí to budí. Jo. Takže vždycky, když testuju něco nového, tak... Ale vaše paní přitom dělá specializaci nějakou... Sportovní lékařka, no, tělovýchovné lékařství. No, to bych patřil spíš k ní, ne? Já vás pak seznámím. No. Já vůbec nechápu, proč jsem tady. Jsem jako tohle dělat, si nechte pro starý a půjdu k vaší paní, hele. No je fakt, sportovní že lékařka. S tou achilovkou byste tam patřil, jo? No běžec. Běžec. A já byl s tím u doktora. Se na to díval a říkal, že to není žádná zábava, no. Ale taky to byl sportovní. No teď to byl sportovní úraz. Byl, já jsem taky nepopisoval, jak jsem k tomu přišel. No, ale... no to asi některým se to nezdá, že jo?
Ne, to jsou dneska hosti, jeden lepší, druhý. Opravdu. No, ale... Tak, pane doktore, tohle si teda mám koupit a až budu mít ten výpadek, tak si to mám změřit. Tak změřit z prstu, no. No, ale teďko kolik mám mít teda, až mě bude zle? No tak neměl byste mít míň než 4. Míň. No, čili měl byste mít třeba 4,5 nebo klidně těch 11. A v tom případě to znamená, že ten výpadek nemá nic společného s glykemií. Ano. A musíme hledat jinde. No nebude, ne, to... Já vím, já už jsem se posledně ptal svého doktora, jestli by nebylo lepší, abych bydlel ve špitále a chodil jenom na procházky. Ne, on říká kontrola. A zrovna kolem IKEMu, tam je takový krásný les. Muflony já tam vím, máme. Jaký to tam je, no, tam je to moc hezky kolem IKEMu. No, právě. A IKEM jako je renovovaná instituce, to víte asi. Já to vím, no. Jo. My máme právě takové krabice pro speciální hosty, vidíte? No, IKEM je velmi renomovaná instituce, no to je pozoruhodný. A když se tak srovnáte tu vaši americkou zkušenost lékařskou, měl jste tam taky, kromě vědecký? Já jsem tam měla výzkum v Americe, takže lékař, ale myslím si, že můžu aspoň trošku srovnat ten systém zdravotnický a možná to bude znít jako překvapivě, ale myslím si, že taková ta průměrná péče zdravotní je daleko lepší v Čechách a daleko dostupnější. No, to nejste první, kdo to říká. Je to podstatně složitější. My jsme teda měli štěstí vlastně za celou dobu, že jsme tam u lékaře ani jednou být nemuseli. Že jsme to jako zvládli ve zdraví celou tu dobu. Hmm. No tak to říká leckdo, kdo tam má nějakou delší praxi, že něco jiného je právě výzkum a ty vědecký vrcholy, že jo, který jsou nedostižný. Ale ta běžná péče, taková ta, co my považujeme za samozřejmou, tak to i v Británii říkají, že to je nepravdě. No, jako docela, myslím si, že by nebylo špatné, kdyby se někteří pacienti podívali, jak to vypadá jinde. Ono u nás to, jako neříkám, že vždycky je všechno ideální, ale v průměru to není špatný, bych si troufnul říct. To já si myslím taky. A na to, kolik na mě chtějí kontrol, to vypadá, že jako s prachama nevědí, kam dřív. No, no teď ještě do toho bude ten IKEM, že jo?